pěkné středeční odpoledne, vážení sportovní přátelé a zvlášť samozřejmě vy fotbaloví. Středeční proto, protože dneska je před námi třetí kolo MOL Cupu a do Varnsdorfu přijel první tým tabulky Fortuna Národní ligy FC Zbrojovka Brno. Jedná se o postup do osmi finále a já našim borcům samozřejmě věřím, protože za prvý se jim doma teď strašně daří a strašně by se mi líbilo, kdyby sem do Varnsdorfu přijel nějaký zase jako pěkný tým z nejvyšší soutěže. Takže můj tip pro dnešní den, výhra domácích 3-2. Shit out. Fuck! At least
vyrovnávací době bude stav utkání nerozhodný 2-2 a nastává přesně to, o čem já jsem dnes asi dvakrát hovořil. A protože nás čeká prodloužení 2x 15 minut. I said the wrong lyric. Oh, keep that. Kiss, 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 kiss the bottle all night. Kiss, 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 kiss.